nepoškodíme, a potom, když odcházíme vlastně z toho úlu, tak nezapomeneme odbíčkovat. Tohle je taky výchytka na matku, vlastně nabereme, můžeme i s mladuškama a potom vyfoukneme. Tohle je také výchytka na matku, vlastně chytíme, položíme na rám úlu, pracujeme ve včelstvu a vrátíme zpátky. Tohle je víčko z 80 otvory na krmení, dělají se 16 otvory, tak je to na přikrmování. Tohle je vlastně naznačení matky, dáme něco měkkého, aby se matka nepoškodila a matičku si označíme. Používáme jednu barvu nebo více barev? Více barev, červená, žlutá, modrá, ale pro letošek je zelená. Nevím, jestli je tam. A jaká barva je na tom víčku? Na víčku? Tady je bílá. Takže bílá. Tohle smetáček, univerzální, taky nástroj na smetání včel, na úklid před úlem. A v úlu to příliš nejde. Tohle je vypichovač pilu, který